कीनी समरत भक्तों के मन भानी श्री लीला अमृत कीनी समरत भक्तों के मन भानी नेम से ध्यावे सब कुछ पावे नेम से ध्यावे सब कुछ पावे कोई रहे नहीं हानि प्रकाश पुंज अमृत के सागर श्री पारी महादानी प्रकाश पुंज अमृत के सागर श्री पारी महादानी श्री दीप दयालु परम कृपालु सब में सत समानी श्री दीप दयालु परम कृपालु सब में साथ समाधि श्री माधवानंद जी काये माई माँ भारी श्री माधवालंचिकाय महिमा भारी भरनाथ न आवे बखानी प्रकाश पुंज अमृत के सागर श्री दीपारी महादाने प्रकाश पुंज अमृत के सागर श्री दीपारी महादाने सारे विश्व में गूंज रही है सारे विश्व में गाँच रही है प्रभु की अमर कहानी प्रकाश पुंज अमृत के सागर श्री दीपारी महादानी प्रकाश पुंज अमृत के सागर श्री दीपारी महादानी ओम बोले श्री दीपनारायण भगवान की जय श्री माधवानंद जी सद्गुरु देवा की जय Harihi Om Om Gananam Tvam Ganapatigum Havamahe Kavim Kavinam Upamastyavastamam Jyestarajam Brahmana Brahmanaspata Anan Shruvanuti Bisidasadanam Om Mahaganapataye Namaha Harihi Om Hari Om. Hari Om, dear friends here who are just come to this evening satsang. And also greetings to our friends on webcast. Zdravím všechny přátelé, kteří zavítali na náš večerní satsang a také všechny vás na webcastu. Still our topic is Muladhara chakra. Naše téma je Muladhara čakra. But also, everything what we start to talk is also connected with the Muladhara chakra. Ale ovšem, o čem se bavíme, je spojené s Muladhárou. Because when you think about house, and each part of the house is connected with the foundation. Když si třeba vezmeme takový dům, tak každá část toho domu je spojená s jeho základy. If foundation is not good, když ty základy nejsou dobré, and you have a problem with the foundation, you may do so nice house, so luxury house, but in the end everything will crack and destroyed. Taky ten nejkrásnější dům, ten nejluxusnější dům, který nemá dobré základy, postupně se začne bořit. And yesterday I also said that if we don't take care about the roots, the tree will not be growing and successful.
Včera jsem také zmínil, že když se nestaráme o kořeny stromu nebo rostliny, tak potom neporoste. So many times we hear from Swamiji that if we want to give water to the tree, Mnohokrát slýcháváte od Swamijiho, že když potřebujete zalet strom, it is not only that we will spray the leaves with the water. nebo zavlažit ten strom, tak není to o tom, že bychom ho třeba rozprášili vodu na listy. Nothing. Even if we spraying with the water and come a strong sun, Kdybychom třeba jenom rozprášili vodu na listy a vysvětlo silné slunce, it will be more damage to the leaves. tak to způsobí ještě větší poškození těm listům. But if we want to give water to the tree, we need to give water to the root. Ale pokud chceme poskytnout závlahu tomu stromu, tak musíme polít ty And we kořeny. need to give attention and practice to our Muladhara chakra also. A podobným způsobem je třeba, abychom dali tu pozornost Muladháře čakře. Before we start, I was a little joke here in the hall. Předtím, než jsme začali, tak jsem tady trochu vtipkoval v hale, That some 43, 4, 5 years ago, people are always talk negatively about Muladhara chakra. že před takovými přibližně 40 lety lidé mluvili poměrně negativně o Muladháře, That is Muladhara chakra is very dangerous. že je nebezpečná. And that is Kundalini is very dangerous. A také, že kundalíny je nebezpečná. And Swamiji often, not often, always talk that Kundalini is Divine Mother. Swamiji také často mluví i o tom, že kundalíny je božská matka. And how will mother do something against the child? A jak by matka mohla způsobit něco špatného svému dítěti? Of course, we are talking about normal mother. Samozřejmě bavíme se o nějaké normální matce. Not mental ill mother. Nikoliv o matce, která by má nějaké psychické problémy. Normal mother will always support the child. Ale ta normální matka vždycky bude podporovat to dítě. And that divine Shakti is Kundalini Shakti. A ta božská šakti je kundalíny šakti. And no dangerous about anything. Není ničím nebezpečná. Only is dangerous when we try to practice through our complexes. Je pouze určitým rizikem nebo nebezpečím, když se snažíme cvičit skrze naše vlastní komplexy. Only because we want to become a mighty one. Když máme ty ambice se stát velkolepými. And not this problem with the Kundalini, that is the problem with everything. If you practice martial art, if you go to the gym with that you will be mighty one and you will be somebody who will rule the street. Když se snažíme získat tu moc, být mocným, není to problém jenom v józe, ale najdeme to i v bojových uměních, když cvičíme, aby jsme ovládli takzvaně tu ulici, aby jsme získali tu moc. That is the pumping the muscles of ego. A tak jako kdyby jsme pumpovali, trénovali ty svaly toho ega. You become mighty, but why? Staneme se silnými, mocnými, ale proč? To show others that you are somebody. Abychom ukázali druhým, že máme sílu, že jsme And někým. that is the problem what we touch in meditation. To je přesně ten problém, kterýho se dotýkáme v meditaci. That is the ego, Ego, what is identify ourselves with the body. stotožnění se se svým vlastním tělem, That is the fears, strach. and we want to also play different roles.
a když chceme zaujmout různé role. I will be Bruce Lee of the street. Například budu Bruce Lee celé ulice. In the spiritual way. In the spiritual way. V duchovním způsobem tedy. Because we watch Lord of the Rings and immediately want to be some with beer and stick. Že podíváme Wizard. se na něco jako Pán prstenů a pak hned zatoužíme potom, aby jsme byli někdo, kdo má ten dlouhý plnovost a tu hůl a má tu moc. But always is question, okay, that is good. Ale But question why we want to accomplish this. vždycky vlastně nastává ta otázka, proč o něco takového usilujeme. Mostly we come to the root through some complexes, some fears. A to nás většinou dovede k těm kořenům, kde jsou uloženy různé ty komplexy, různé strachy. And in yoga is not being the hero of the street, A yoga není o tom být tím hrdinou ulice, but be a hero in our inner battlefield. ale být hrdinou na tom bojišti ve vnitřním světě. In Kurukshetra. Kurukshetra. That field, battlefield, Kurukshetra, is our life. To bojiště Kurukshetra, to je v podstatě náš život. And on one side is just our behavior, A na jedné straně máme své chování, our unconscious doing, naše nevědomé chování, our habits, zvyky. what means that we are on the autopilot. To znamená, že jsme v tom režimu autopilota. And on other side is awareness, A na druhé straně je to vědomí, bdělost, to be aware. být bdělý. And that is the good and bad quality, because we said everything what we do through impulse, through just this emotion which is not aware, but just instinct. Better is instinct, not emotion. Only everything what we do through the instinct and through this unconscious deeds, in the end we will suffer. A to je ta dobrá a špatná kvalita, protože jsme si říkali, že vše, co činíme, co vychází z určitého impulzu, instinktu, tak to vede ve finále k tomu utrpení. I know some people, what they said, what to do when I have this impulse from inside, I must do this. Znám někteří lidi, kteří se mě ptají, a co mám tedy v té situaci dělat, když z nenadání mám ten impuls, který přichází zevnitř a nutí mě to udělat. That is the level of the animal. A to je úroveň zvířete. And we are human and we are above this. Ale my jsme lidé a jsme nad tím. Lot of deeds was in the life made through that impulse. Mnoho skutků v životě je činěno, vychází právě z toho impulzu. We have in the Croatia one song. V chorvaštině máme jednu píseň. For the moment of the joy, thousands years of the suffering. A v ní se zpívá, že za ten jeden jediný okamžik radosti dostaneme tisíce let utrpení. And immediately after that, that was usually sung during the New Year, Eve of New Year. A tato píseň se většinou zpívá na Silvestr. And after that came another song, Milka, You Are Mine. A
Potom ta píseň je vystřídána jinou písní, která se zpívá Milka, ty jsi moja. Ty jsi má. What means za trenutak radosti, 1000 dana žalosti, and immediately after that, ti si Milko moja, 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 ti si Milko moja, moja. That is without thinking. You make some urge from inside, and after that you have suffering. A je to ten případ, kdy vlastně bez jakéhokoliv přemýšlení, z nějakého impulzu vevnitř něco provedeme a pak nás za to čeká určité It is not utrpení. connect with the women or guys or A nevztahuje se to, neomezuje se to na muže nebo na ženy. but that is so nice to see how is life function. Ale je velmi zajímavé to pozorovat, jak ten život se odvíjí, jak funguje. And because of that, we said always before start any action, we need to pay attention to the Ganeshji. A proto se říká, že předtím, než započneme jakýkoliv úkon, tak bychom měli se soustředit, dát tu pozornost Ganeshjimu. But you know that I am not a guy who will now make a puja for Ganeshji. Ale víte, že já nejsem ten typ člověka, který by teď udělal půjču Ganeshjimu. But I will try to understand why. Ale budu se snažit porozumět, proč to tak je. And that is the difference between religion and spirituality. A v tom je ten rozdíl mezi náboženstvím a duchovností. And to before anything think on the Ganeshji. A před čímkoliv, co uděláme, myslíme na Ganeshjiho. It means first put on your brain. To znamená, nejprve si zapněte ten svůj mozek. And not only through the impulse, not only through this autopilot habit, do something. A nečiňme něco jenom z toho autopilota a prostřednictvím toho impulzu, But think with this head. ale používejme k tomu svou hlavu. And I know that here is with us some friends who are maybe first time on the seminar. A vím, že mezi námi jsou někteří přátelé, kteří jsou tady na semináři poprvé. And we talk about guru, My se tady bavíme o guru, bow down to the guru, o klanění se guruvi etc. a tak dále. And sometimes is all this little shocked for us. A Šok. někdy to může pro vás být tak trošku šok, Because immediately you will see, oh my God, that is some sect. protože okamžitě si pomyslíte, páni, tohle to zní jak nějaká sekta. But if you understand, Ale pokud rozumíte, you will see that is only different language. tak pochopíte, že to je pouze jenom jiná terminologie, jiný jazyk. First, what is the guru? Předně, kdo je to guru? Guru is the teacher. Je to učitel, Guru is guru, from the darkness to the light of the knowledge. je to guru, což znamená z temnoty ke světlu, ke znalosti. And yesterday I said this Chin Mudra, A včera jsem mluvil o Chin mudře, that unity between individual and absolute is above 3 gunas. o spojení vnitřního a božského já a o 3 gunách. And guru, what is the guru? It is that principle, that knowledge. I usually joke that is the guru tattva element of the guru is that aha effect.
A guru je ta znalost. In the moment when light bulb turn off, that is, now I understand. Je to jako ten okamžik, kdy se najednou rozsvítí žárovka a my si řekneme, teď tomu chápu, teď tomu rozumím. That is Guru Tattva. To je guru tattva. And that is without gunas, A ta je bez gun and without rupa, form. a bez podoby. And Guru is without a form. Guru je bez podoby. Guru Tattva, element of the Guru, is without form and without gunas. Guru tattva je určitým elementem toho gurua a je bez podoby a bez gun. But what usually Swamiji said, you have a nice horse on the picture. Ale Swamiji občas říkává, že máte na obraze, máte obraz krásného koně And you have a horse in the stable. a máte také koně ve stáji. Which horse you will ride? Na kterém koni pojedete? Not picture. Samozřejmě ne na tom koni, co je na obraze. And because of that, we need that form, that physical form, through which that knowledge will come to us. A na to právě potřebujeme tu fyzickou podobu, skrze kterou k nám přijde to poznání. And also one picture which Swamiji often give to us. Imagine that you have 5-6 matchboxes. Swamiji nám také dost často předává jiný obraz. Představte si, že máte 5 nebo 6 krabiček zápalek. And this matchbox is nothing, cheap. Které jsou levné. And you don't pay attention on that matchboxes. Nic nemají hodnotu, takže jim nevěnujeme žádnou pozornost. But you put out from that matchboxes these sticks. A vytáhnete z ní zápalku. And you put inside diamond. Vytáhnete z toho zápalky a nahradíte ji diamantem. Dáte tam Now diamant. is different how you will look and how you will care normal matchboxes and matchboxes with the diamond inside. A to zcela změní, jakým způsobem se budete starat o tu krabičku zápalek, když teď v ní nejsou zápalky, ale diamant. That matchbox will now become very precious and you will put somewhere on the high place. Ta krabička má teď velkou hodnotu a vy si ji dobře uložíte. What means that that box is the same, but what is inside is the different. Je to stejná krabička, ale liší se tím obsahem, co je vevnitř. And we are not have a different approach to the boxes, but what is inside. A náš přístup není rozdílný k té krabičce, ale k tomu, co se skrývá vevnitř. And that is that knowledge, that ability to give further knowledge and to make that in us just disappear the darkness of ignorance. That is the Guru. A to je právě to poznání, ta schopnost poznat, co je vevnitř. To je ten guru. And when I said during the meditation, have shraddha, have confidence to your Gurudev. Při meditaci jsem říkal, abyste měli šradhu, abyste měli důvěřivost vůči vašemu guruvi. You have
this trust in that divine knowledge. Tu důvěru v božské vědění, poznání. In that principle, guru. V princip gurua. But of course, for us, it's very hard to visualize, to think on something what is without form. Pro nás je poměrně obtížné si představit něco, co je bez podoby. And if you try to think of something without form, A když se soustředíme na něco, co je bez podoby, that is the formless. But in formless we already give the form. tak už jenom v tom počinu, kde se na to soustředíme, tak my tomu dáváme podobu. And I start with before Ganeshji, Om Guru Bhyo Namaha. A před tím Ganeshjim jsem začal s Om Guru Namaha. Om Guru Bhyo Namaha means I adore, I bow down to the all gurus who was, who is, and who will be on this earth, in universe. A to znamená, klaním se před všemi těmi guruji, vzdávám jim úctu, všem těm guruům, kteří byli tady na zemi, a těm vzdávám úctu. We have one also problem, Máme and that is Muladhara chakra. Máme jeden takový problém, který se jmenuje Muladhara Because chakra. in Muladhara chakra we will also talk about unconscious. Protože s Muladhárou je spojené nevědomí. But we will talk about collective unconscious. A mluvíme i o skupinovém nevědomí. And we are also connect all to that conscience. And we catch some idea, some feeling, something from that collective. A všichni jsme spojeni tím společným nevědomím a jakoby přijímáme určité myšlenky nebo nápady z toho společného nevědomí. And here on the West, it is idea that is only one. A tady na západě je ta myšlenka, že existuje pouze jeden. Everything else is just fake. A že vše ostatní je nepravé. And we are practice yoga. We are very open-minded people. My cvičíme jogu, to znamená, že máme docela takovou tu otevřené vědomí, širokou perspektivu. But still we are fighting which guru is the real guru. Ale přesto se neustále hádáme o to, který guru je ten opravdový guru. If we think about physical form, Pokud se bavíme o fyzické podobě, what is also one part of Muladhara chakra, identify with this body. což je také jedna část té Muladháry čakry, stotožnění se s tímto tělem. Because we are thinking without this body I am nobody. I am only this body. Že my se domníváme, že bez tohoto těla my nikým vůbec nejsme, že jsme toto tělo. And we are fighting each other which guru is the real guru. A hádáme se potom o to, který ten guru je opravdový guru. And also, Vishwaguruji give nice picture. A Vishwaguruji také nám dává jiný obraz. If you have 10 different fires, To když máte 10 různých ohňů, forest fire, fire from the matchboxes, this stick, například oheň v lese, different candle, deepak, any. dýpak, nebo když zapálíte zápalku. Some is big and some is small. A některý z těch ohňů je velký, některý malý. Or you have the same, A nebo všechny jsou stejné. 5 candles. Třeba 5 svíček. And ask on which candle is the real fire. Because must exist only one. A položíte si otázku, který z těchto
ohňů nebo plamínku je opravdový, ten opravdový. Ten If you jeden ask jediný. such a question, you will feel stupid, yes? A kdybyste si položili tuto otázku, tak to vyzní hloupě. You look 5 candles and ask, okay, yes, but which candle flame is real? Máte 5 zapálených svíc a řeknete si, dobře, ale která z nich má ten jeden jediný opravdový plamen? Okay, maybe you will go further. Which candle was first? A možná budete dále rozvíjet tu myšlenku a zeptáte se, dobře, a která teda ta svíčka byla první zapálená? And from that candle, other candle start to burn. A z které té svíce byly zapáleny ty ostatní svíce? But also a stupid question. Because that is the element of the fire. A je to hloupá otázka, protože to jsou různé elementy ohně. And you understand that is the element of the fire and all fire is the same. A vy chápete dobře to, že jsou to různé ty elementy ohně a všechny jsou ve finále stejné. And because of that, also Vishwaguruji said that Guru should be like a paras. But not only like a paras that make disciple to the gold. A i z toho důvodu Swamiji říká, že guru by měl být jako páras, ale nikoliv ten páras, kdy guru přemění žáka, ten páras ve zlato. But guru should be more than the paras. Guru by měl být více než ten páras. He make from the iron another paras. Kdy vytvoří z toho železa, z té hmoty další páras. And paras is the stone which is transferring iron to the gold. Páras je ten kámen, který přemění vlastně železo do zlata. And that is the function also of the guru. A to je také funkce toho gurua. To lead disciple, Vést žáka, but not only to self-realization, a nejen k té seberealizaci, but also to become a paras. ale také, aby ten žák se stal tím párasem. And when we listen Guru Gita, Když nasloucháme Guru Gítě, always in the Guru Gita is a sentence, bow down to the Guru's feet, everything is in the Guru's feet, all place of pilgrimages are on the Guru's feet. tak se tam opakuje neustále ta myšlenka, aby jsme se poklonili k nohám Gurudeva, že všechny poutě končí u nohou Gurudeva. It is two explanations. Jsou k tomu 2 výklady. One explanation is that Guru's feet representing a form of that Guru Tattva. Jeden z těch výkladů je, že nohy Gurua reprezentují tu Guru Tattvu. Because with Guru Tattva, okay. But how you will get knowledge that you have somebody who will lead you on the path? Jak získáme znalosti přes tu Guru Tattvu, kdy nás někdo vede na cestě? We need horse for the riding, not only for the looking on the wall. Potřebujeme koně na to, aby jsme na ně mohli jet, nikoliv jenom na to, aby jsme se na něj mohli dívat. And we need a physical form. A potřebujeme tu fyzickou podobu. Why? Proč? Because all the time Guru is the corrector. Protože guru neustále funguje jako ten, který nás opravuje. And it was one joke.
about two monks. Jeden takový vtip o dvou mniších. One old and one young monks who just start, and that old was like a guru. Jeden starší mnich, který byl tak něco jako guru, a jeden mladý mnich, který je novicem. And his job was writing the copy of the book. A ten starší mnich, jeho úkolem bylo psát písma knihy. And they were copy book from the copy. A on vlastně vytvářel opis knihy. And young disciple, young monks, was all the time asking the old monk, why we are copy book from the copy, not from the original. Ten mladý mnich se ho často ptával, proč vytváříme další kopie, proč neděláme ten opis z originálu. And of course, you have good excuse why we are doing from the copy. Not to destroy the original. Original is very precious, down in the basement is preserving, etc., etc. A byl tam dobrý důvod pro to, aby se ten originál uchoval, aby se neponičil, tak se nepoužíval k vytváření kopie. But this monk was so, why, please, we need to go down to take original, etc. Ale ten mladý mnich neustále naléhal na toho staršího mnicha a říkal mu, prosím, my potřebujeme jít k originálu té knihy a podívat se na ní. Finally, that old monk said, okay, I will go down in the basement and I will bring the book. Okay, please shut up. Nakonec ten starší mnich polevil a řekl, dobře, tak já se stoupím do sklepení a přinesu tu starou knihu. And old monk went to the basement. Tak on tam sešel dolů. And passed 1 hour, 2 hours, Hodina 3 minula, hours. 2 hodiny, 3 hodiny. And he didn't went back. A ještě se nevrátil. And young disciple was thinking something happens to my master. A ten mladý mnich si pomyslel, něco se mu stalo. And he ran down Se běhnul dolů, to see what happens. aby zjistil, co se stalo. And he saw the old monk just was hitting the head to the wall. A viděl, jak ten starý mnich se hlavou bil do zdi. And he asked, Master, why? What happens? A zeptal se ho, co to děláte, co se stalo. Instead of celebration, we wrote celibate. A místo toho, aby jsme oslavovali, tak máme ten celibát. Yes? And that is the problem when you don't have a live guru. A to je ta potíž, když nemáte živoucího mistra gurua. You know also one story which I am all the time talking about one master. He was living in the forest and with him disciples. And master had a cat. A další takový příběh, který slýcháváte často, je o mistrovi, který žil v lese se svými žáky a měl také kočku. And that cat was all the time jumping during the meditation on some disciple and making the noise. A ta kočka neustále vyrušovala během meditace. And they said, Master, please do something with your cat because they are disturbing our meditation. A žáci mistra poprosili, aby něco s tou kočkou udělal, protože ji ruší v meditaci. And Guruji said, okay, no problem. Before meditation, just put cat on the leash and
on some tree or somewhere, make that cat is not possible to jump around. A ten mistr Guruji říkal, to není problém, tak předtím, než začnete meditovat, tak tu kočku někam uvázejte ke stromu, aby nemohla skákat, nemohla vyrušovat. And poor cat was every day, twice or three times per day on the leash. A ta ubohá kočka 2x, 3x denně byla přivázána. And master was old, master died. Ten mistr už byl starý, Cat tak zemřel. was die also. Kočka potom také zemřela. And disciples start to write books about meditation. A ti žáci začali psát knihu o meditaci. And you know what first sentence was? A víte, co byla první věta v té knize? First you must buy a cat. Nejprve si musíte pořídit kočku. And after that lynch to the tree. A pak ji musíte přivázat ke And sit stromu. in the meditation and start. A pak si můžete sednout do meditace a začít. That is the problem when you don't have a live guru. A to je opět problém, když nemáme živého mistra, guru. Because the knowledge is just disappearing. Protože to vědění mizí. And stupidness arise. A ta hloupost naopak přibývá. And because of that, it's very important to talk about guru which is alive. And that means this guru's feet, physical form of that energy, that guru tattva. A z toho důvodu je důležité mluvit o živém guruvi a proto tedy ta podoba, ty mistrovi guruvi nohy. And second, yesterday I also said that human body is divided into three parts. Včera jsem také zmínil, že lidské tělo je rozděleno do 3 částí. From the toes till the hip joints. Od prstů na chodidlech až ke kyčlím. That is a mineral, herbal and animal chakras. Tam se skrývají rostlinné a zvířecí čakry. From Muladhara to Vishuddhi is the human chakra. Od Muladháry do Vishuddhi to jsou lidské čakry. And Bindu, Agya and Sahasrara is that divine chakras. Bindu, Ajna a Sahasrara jsou When we božské. said divine chakra, we think about superconscious. A když mluvíme o božských čakrách, tak Divine conscious. referujeme k tomu božskému vědomí. And they also said, when is finishing our Sahasrara chakra, A říká se, že tam, kde končí Sahasrara čakra, on that place start the feet of the Gurudev. tak v tom bodě, kde je Sahasrara čakra, tam začínají ty nohy, ty chodidla toho Gurudeva. What means that Guru Tattva is above Sahasrara chakra. To znamená, že Guru Tattva je nad Sahasrara čakrou. And when you listen all this in the Guru Gita, when we talk here about all this stuff, A když tohle vše slyšíte v Guru Gítě, když se tady o tom bavíme, if I remember times also, a já si také vzpomínám na určité časy, previous century and previous system, v minulém století a v minulých systémech. and some of you remember that time how was not so easy to think and talk about
spirituality. Někteří z vás si na to také pamatují o té době, kdy nebylo jednoduché mluvit o duchovnosti. Last weekend I was in Hungary. Minulý týden jsem byl v Maďarsku And I remember our dear Krishnananji. a vzpomněl jsem si na našeho drahého Krishnananjiho. And I remember he told me on the first meeting and lecture about vegetarianism. A vzpomněl jsem si, jak na našem prvním setkání on mi řekl o vegetariánství In the Budapest. v Budapešti. In front of that hall was police car. A před tou halou, kde jsme měli to setkání, bylo policejní auto. And immediately from the lecture, people was in that police car. A okamžitě z té přednášky lidi brali, zatýkali do toho policejního auta. For questioning, what you think about vegetarianism? Why vegetarianism, etc. Aby se jich mohli ptát a zjistit, co si myslí o vegetariánství. And especially in that time was also people who was organizers in the little discomfort to talk about Guru Gita and listen publicly Guru Gita. A bylo poměrně běžné v té době, že organizátoři se obávali veřejně mluvit o Guru Gítě. But nowadays you will find on the YouTube what I found 10 different Guru Gitas. A v dnešní době například na YouTube najdete 10 různých verzí Guru Gíty. You know this? Víte o tom? Yes? Okay. If you research, you will find. And also it is able to find the books. A také se můžete najít knihy. But it's very important to not only listen and read, but you need to understand what is for real meaning this. Ale je důležité nejen poslouchat té Guru Gítě nebo číst o ní, ale také porozumět, co to znamená. And when we talk in meditation that you have confidence in your Gurudev. A když se bavíme o tom, že v meditaci máte tu důvěru v Gurudeva, You have confidence in that principle. máte tu sebejistotu v ten určitý princip, Guru Tattva. v Guru Tattvu, Which is not limit only with the place and form. a ta není omezená místem nebo podobou. That is everywhere, in every moment. Je všude, v každém okamžiku. And we just need to have trust. My jenom potřebujeme mít tu důvěru. We need to be open. Potřebujeme být otevření. And that Guru Tattva will function. A pak ta Guru Tattva funguje. Of course, always is a hidden problem. Samozřejmě vždycky tam je nějaký ten skrytý problém. And that problem is our ego and mental health. A to je naše ego a také mentální zdraví. How many Mahaprabhujis you know? Kolik znáte Mahaprabhuji? Only one. Yes, I know that is the correct answer. That is politically correct answer. Samozřejmě jenom jednoho, já vím, to je ta politicky správná odpověď. But how many your friends, not your friends, but your people who knows, start to make a crazy idea? Ale kolik vašich známých začne si vytvářet šílené představy? That is the problem with the ego. To je problém s egem, That is the problem with the mental health, s mentálním zdravím, fantasy. různé knows? fantazie, tak dále. And when I said about this Guru Tattva, Když mluvím o Guru Tattvě,
all the time we need to be aware tak potřebujeme si být vědomi and with the common sense. a mít ten selský rozum. Yes, of course. In each of us is Mahaprabhuji. Ano, v každém z nás je Mahaprabhuji. Why? Proč? Because nothing else is existing. Protože nic jiného neexistuje. Only is existing this one energy, Pouze ta jedna energie. one soul, one, how we will say, the Paramatma. Jeden duch, ten jeden paramata. And everything else is just reflection of that one. A všechno ostatní je pouze odrazem, reflexí toho jednoho. And that is true. A to je pravda. But when you start to make crazy idea, Ale když začnete mít šílené nápady, that is the problem. tak pak nastává problém. Because we said Atma so Paramatma. Protože říkáme Atma sum paramátma. My Atma is nothing different than a Paramatma. Mé Atma se neliší od paramátma. Also very nice picture what we gain from the Guruji. Také velmi krásný vize nebo obraz, který máme od Gurujiho, From Swamiji. od Swamijiho. Because Swamiji is our Guru and I said Guruji. Okay. Protože on je náš guru, tak jsem řekl Guruji. And when I said Guruji, most of you think about Madhavanandaji. Okay, that is the little problem also. But okay, picture what we gain from Swamiji. Takže ta vize nebo obraz, který jsme získali od Swamijiho, If you took water from the lake, když si naberete vodu z jezera, that lake is Paramatma. A to That je- lake is Shiva. to jezero je paramátma, je to Shiva. Water in palm is now different and separate from the original. Voda ve vaší dlani je teď oddělená od té vody v jezeře And that is the jiva, a to je Jiva, individual. to individuální já. Why? Because it's distance from the lake Je mezi nimi vzdálenost, mezi tou dlaní, vodě v dlani a mezi tím jezerem. and your palm is also border. A vaše dlaň je také hlubší. But when you do this, Ale když uděláte toto, water from the palm will come to the lake voda se vrátí zpět do jezera and that water, that jiva, will become Shiva. a ten Jiva se stává Shivou. What means, what is in your palm? What is in us? To znamená, to, co je v té dlani, co je v nás, Jiva, Is not different than Shiva. se ničím neodlišuje od Shivy. Only is that we are thinking, I am weak, I am this, I am that, and we have some distance from original. Jediný rozdíl je ten, že máme určitý odstup nebo vzdálenost od toho původního zdroje a že si někdy myslíme, že jsme slabí, jsme tohle a And because of tamhleto. that in the meditation we are trying to observe our thoughts, A právě proto v meditaci se snažíme pozorovat své not myšlenky. to stop thoughts, Nikoliv je zastavit, but observe thoughts ale pozorovat je. and understand that I am not that. A pochopit, že my nejsme to. I am a witness of the mind. Že jsem svědek své mysli. And what is the witness of the mind? A co to znamená být svědkem své mysli? That is the Shiva. To je Shiva, That is the Paramatma. paramátma. And for that we need awareness. K tomu potřebujeme vědomí. And not to be sleepy, mental fog, dull, or how we will call all this. Nikoliv, aby jsme byli ospalí nebo měli tu mlhu, která nás zahaluje. Because
all of that is also one of the obstacles on our path. To všechno jsou různé ty překážky na naší cestě. You know, bhajans, oh my brother, wake up, wake up, wake up. Znáte ten bhajan, v kterém se zpívá: O můj bratře, probuď se, probuď se. You are sleeping in the sleep of the ignorance. Spíš spánkem nevědomosti. And that is our condition. A to je náš stav. We are just sleeping in that dream. We are stuck in this dream. Spíme v tom snu, my se zasekneme v tom snu. And when you practice Yoga Nidra, Když cvičíme yoga nidru, not this just relax feel, that is the good for relaxation. nikoliv takové to uvolněte se a cítím se dobře, to je dobré pro relaxaci. But when you go further in what we will tell real Yoga Nidra, Ale když jdeme hlouběji do té opravdové yoga nidry, one step is to realize I am dreaming all this. jeden z těch kroků je uvědomit si, že sníme, že celé And to be je sen. aware of the dream. A být si vědom toho snu. Lucid dream. Lucidní sen. And did you have such a dream? When you are running, somebody is chasing you. Chasing you, yes, okay. No cheating you, but chasing you. Stalo se vám to? Měli jste takový sen, že běžíte a někdo vás pronásleduje? And in one moment you realize, I am dreaming this. A v určitém bodě si uvědomíte, že vlastně je to jenom sen. Nothing will happen. Že nic se nestane. Even you said to the person who are running with you, come with me, I am dreaming. It is not reality. I té osobě, která běží s vámi, řeknete, poběž, tohle je jenom sen, to není realita. That is the state of what we want to accomplish. That we know that this is the dream. To je stav, kterého se snažíme dosáhnout, aby jsme došli k tomu zjištění, že tohle je všechno sen. Dream of ignorance. Sen nevědomosti. And we woke up. A pak se probudíme. And we know that we will not identify ourselves with the role of anything, but we will found our real self, and that is the Sat Chit Ananda. That is that pure conscience, blissful conscience. Po tom probuzení vlastně víme, že se nebudeme stotožňovat s naší s jakoukoliv rolí, že my jsme ten Sat Chit Ananda, to čisté vědomí. And for that we need practice. Ale k tomu potřebujeme cvičit. We need practice something like tratak. Potřebujeme cvičit trátak, We need pranayam. pránajámu. We need that we are controlling the prana. A vědět, jak kontrolovat, ovládat pránu, That means pranavyam, control of the prana. tedy pránavyam. It is not just breathing exercise. Není to jenom dechové cvičení. No, it is that you are feeling this prana in your body and you are able to control that prana, flow of that prana. Cítíme pránu ve svém vlastním těle, ale jsme schopni ji také ovládat. And how we will take control of that prana? A jak ovládneme svou pránu? On that way also we will see that we are controlling our thoughts.
Když ovládneme svou pránu, tak začneme ovládat i své myšlenky. Not to stop your thoughts. A tím nemyslíme zastavit myšlenky, Because many times Swamiji said if you want to stop the river and you build the strongest dam, jak Swamiji mnohokrát říkával, že když chcete zastavit proudění řeky a tedy postavíte na ní velkou přehradu, how water will accumulate, it will be more powerful and they will destroy that dam and everything what is down. tak ta voda se tam jenom začne hromadit a vytvoří se v ní obrovský silný vír a ten potom rozbije tu zeď. Never stop your thoughts, but put on the way on which you want that flow of the river is going. Že nikdy se nesnažte zcela pozastavit své myšlenky, ale položte nebo usměrňujte jejich proudění. And when you have a lot of thoughts, Když máte mnoho myšlenek and not so nice maybe. a nejsou možná velmi příjemné, What means nice? Which is disturbing us jsou and to make myšlenky, from our life hell, not heaven. jsou to myšlenky, které nás trápí, které nám činí ze života peklo. If you want to sit and close the eyes, you will not be able. A když potom se chcete posadit a zavřít si oči, tak toho nebudete schopni docílit. Best is start to practice asanas. Nejlepší je nejprve začít cvičit asány. Something like Katupranam. Něco jako katupranám. For the first flow of blood, circulation, prana. Něco na rozproudění toho oběhu krevního a prány. And after that some stretchings. A potom protahování. Tomorrow morning we will do some stretchings also, which is excellent for Muladhara chakra. It is not so excellent for the morning, but no problem. Zítra ráno si zacvičíme nějaké procvičovací cviky, které jsou výborné na Muladháru, možná úplně ne nejlepší po ránu, ale my si s tím poradíme. But sometimes you are not even able to practice asanas. Ale někdy nejste schopni cvičit ani ty asány. And what to do in that case? A co máme dělat v tom případě? In that case is the best. Found which bhajans you like. V takovém okamžiku je nejlepší si najít bhajany, které se vám líbí, And start to sing. a začít zpívat. You know, when you woke up in the morning Znáte to, když se ráno probudíte and you start to sing some stupid song. a začnete si prospěvovat nějakou hloupou písničku. It happens to you. Stává se vám to? No, I don't think about some spiritual music. No, some normal music. A nemluvím o něčem duchovním, myslím nějakou normální melodii. You just catch some little, very, very small, short part of that song and constantly tang, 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 tang. Zachytíte jenom nějaký krátký úsek písně a jede vám to v hlavě jako mlýnek. There are even existing some web page Dokonce funguje i taková webová stránka, on which you are put that song, which is running in your head and making you crazy. kde tedy napíšete jméno té písně, která se vám neustále opakuje v hlavě. And they gave you opposite, which is delete this. A ta stránka vám vyhodí jakoby nějakou úplně opačnou melodii nebo píseň, jejím smyslem je vymazat vám tu melodii.
I found different way. When I start something like this song, I said, okay, if you can't win, go with the flow. But A já mám na to jiný způsob, když se vám dostane do hlavy nějaká ta písnička nebo melodie a vy nad tím nemůžete vyzrát, tak prostě jděte s tím proudem. and in that melody I put mantra. A já do té melodie si vložím mantru. Brain is so what happened now? Surprised. A mozek je potom překvapený, říká si, co se děje. Immediately stop. Not immediately, but A when you give some okamžitě effort, stop. ta melodie vymizí. And try to find nice bhajan. Inside you will see even one sentence which will work something, you just start to sing that, and it will change completely atmosphere in you. Takže zkuste si najít nějaký pěkný bhajan a uvidíte, že ve vás možná zůstane jenom nějaký krátký úryvek, třeba jedna věta a bude se vám to vracet, budete si to zpívat a okamžitě to změní, jak se cítíte. And it was one question. Byl jednou takový dotaz About this, to repeat that these mantras from morning meditation. o opakování manter z ranní modlitby. It is not something new. A to není nic nového. You have all this in our book Chakra and Kundalini. Máte to, naleznete to v naší knize o čakrách. Also you have on each petal wrote the mantra. A na každém tom okvětním plátku je mantra. And also is written sub-mantra for each chakra. A Each petal. pro každou tu čakru i pro každý ten okvětní plátek v té knize naleznete tu mantru. You know this? Víte o tom? Who read this? Kdo tohle čte? I must say that also. I was many years ago found these sub-mantras. And I was thinking, who carries this? Já jsem tohle objevil před mnoha lety, tyto mantry pro ty okvětní plátky a snažil jsem se to nějak zapamatovat a pak jsem to vzdal a říkal jsem si, to je jedno. And here in Střílky, Potom tady ve Střílkách, once Swamiji said that we must know the first letter of our name. Swamiji jednou řekl, že musíme znát to první písmeno svého jména And meaning of that. a jeho význam. For me was science fiction. Pro mě to bylo tak trošku sci-fi. And first, because was little, what Swamiji talk? About what? Říkal jsem si, o čem to vůbec mluví. But everything what Swamiji said have some meaning. Ale vše, co Swamiji řekne, má svůj důvod. And if something is meaning, what is this? I don't understand. He must make some mistake maybe. A když jsme v té situaci, kdy vlastně tomu nerozumíme, co něco řekl, tak to znamená, že jsme udělali asi někde chybu. That have a great meaning. Má to svůj velký, hluboký význam. And I start to little dig. Tak jsem se tak trošku do toho pustil. And of course, when you start to dig, in the same time, things come to you.
Začal jsem nad tím tak trochu bádat a když začnete nad něčím takhle něco prozkoumávat, tak věci k vám začínají přicházet. You have such experience? Máte tuto zkušenost? Yes. When you give interest and when you start to research, in that moment you will gain more and more about that topic. Když o něco projevíte zájem a začnete si k tomu zjišťovat informace, tak získáváte najednou více a více na to téma. But if you are just sit food on the wood, what we talked yesterday, Ale když jste, jak je to v tom chorvatském pořekadle, to dřevo na dřevě, jak jsme se o tom bavili včera, what means that you are like a piece of the wood. že jste v podstatě dřevo, Not tree, but piece of the wood. ne strom, ale dřevo, In that case, nothing will come. tak v tom případě nic k vám nepřijde. And if come, we will not recognize, because we are not aware. A když by k vám něco přišlo, tak stejně to nezaznamenáte. And they came me on the first, like a ram. That ram, Bijamantra ram, is meaning of that letter Ra. A jedna z prvních věcí, co jsem tady objevil, bylo ohledně Bija mantry, Rám, že vlastně ta Bija mantra je významem toho písmena Ra. And that Ra means light. A že Ra znamená světlo, Sun. slunce. And that M with that dot up. A M s tou tečkou nad ním, s tím důrazem, means in me. znamená ve mně. What means Ram, that light, that sun, that in me. Že Rám znamená to světlo, to slunce ve mně. And in that moment they explain nicely about Aksha Bijam. A v ten okamžik tam to krásně vysvětlilo o Aksham Bijam. And when you start to dig and start to understand this, you see that how great knowledge of yoga is. A když se do toho ponoříte a začínáte tomu porozumět, tak zjistíte, jak velkolepé vědění je v józe. Because Muladhara chakra, we have this 4 petal. Máme ty 4 okvětní plátky v Muladháře. Each petal have this letter, sound, Aksha Bijam. Každý z těchto plátků má své písmeno, ten zvuk, Aksham Bijam. And that is connecting with quality of that petal. A to je spojené s kvalitou toho okvětního plátku. And when you start to little dig, A když začnete nad tím trochu bádat, zjišťovat si, you will realize that is the science fiction. tak si uvědomíte, že je to úplné sci-fi. That is inside, oh my God, what is the hidden inside? Říkáte si, co všechno je uvnitř skryté. We talk today first about Vam. Dneska jsme nejprve mluvili o Vam. Va is also connected with the water, with the flow. Va je spojené s vodou, s jejím prouděním. And also is connected on the different level. And now I'm thinking from which level. First is also connected with the
Apan prana, which is also in the Muladhara chakra. A je také spojeno s Apan pránou, která se nachází v Muladháře. And that is the detoxification. A ta představuje detoxifikaci. That flow, that go out, water and everything from us. To proudění, které vychází z našeho těla. And what happens when we are in that existential fear? A co se stane, když jsme v tom existenčním strachu? We just close. Uzavřeme se. We are in the fear to leave anything. Jsme v tom strachu, kdy jsme úplně sevřeni. And also we don't want to give anything from us. A také nechceme nic ze sebe dát. And that mantra Vam Ta mantra Vam is making that start to flow. způsobí, že se to rozproudí In the short. v krátkosti. They start to flow, and when start to flow, we develop slowly Shraddha. A když to pomalu začne proudit, tak postupně si rozvineme šradhu. That confidence. Tu sebejistotu. Confidence, and we give to our Gurudev. Kterou dáme našemu Gurudevovi. And also confidence to the divine Shakti. A k té božské matce. And through that, we are changing that fear of existential fear we in the trust. A tím přeměňujeme ten existenční strach v důvěru. Also, with the Muladhara chakra is connected a lot of illnesses. S Muladharou čakrou souvisí také řada nemocí. Problems with your intestine. Problémy se zažíváním. Also problem with your skin. S kůží. With the bones. Kostmi. With the movements. S pohybem. With energy. A energií. And also, Muladhara chakra is connected with making a new body. Muladhara čakra je také spojená s vytvářením nového těla. That is connected with the women's. To znamená, during the pregnancy. To znamená u žen a v době těhotenství. And what you have during the pregnancy in the first 3 months? A co se stane v prvním trimestru v They těhotenství? said that you have a extra smell. Že máte takový jakoby Smell. vyvinutý čich. And everything, you are like dog. Jste jako pes. Že, Smell more than what is existing in the room. že všechno cítíte, i to, co není v té místnosti. And because of that, you have sometimes feeling of vomiting. A díky tomu často se cítíte na zvracení. And also, Muladhara chakra is connected with the smell. Takže Muladhara čakra je také spojená s tím čichem. If it's too much active, Muladhara, Pokud je Muladhara příliš aktivní, you will have feeling of the lot of smell. tak budete mnohem silněji vnímat po čichové stránce. Sometimes you will feel smells which is not existing in the room. Budete i cítit to, co neexistuje v místnosti. But energy, what we call the Abhamandal, this aura, it is not only visible. A energie, to, co nazýváme aurou, není jenom viditelná,
You may also feel aura like a smell. Vy můžete i cítit tu auru. And if somebody have nice thoughts, A když někdo má dobré myšlenky, divine thoughts, božské myšlenky, it will be nice smell. tak vnímáte nebo cítíte, že je to dobrý Smell, miris. dobře to cítíte. Vy cítíte to. And because of that you will find in Lilamrit, and also Swamiji was talking about this, that area of the Katu ashram. A v Lila Amrit se píše, že oblast Katu ashramu, Where is the Mahaprabhuji's body, Mahasamadhi, kde leží Mahaprabhujiho tělo, Mahasamadhi, that ashram and that area have special smell. že ta oblast má opravdu velmi takový zvláštní vůni. Of course, it's not to everybody. If you have in that moment, but you will feel maybe some nice smell. Samozřejmě ne každý tohle vnímá, ale pokud máte toto vnímání vyvinuté, tak to můžete procítit. Mostly we are not aware about this. Většinou si tohleto nejsme vědomi. But what happens to me once? Ale co se mi jednou stalo, I went to some other place. navštívil jsem nějaké místo And immediately when I was walk from the car, a hnedka, když jsem vystoupil z auta, I feel like in India, like in the Katu. tak jsem najednou cítil, že to kolem mě je taková vůně, jako kdybych byl v Indii, jako v Katu. And in that moment, I remember what I hear from Swamiji. A v ten okamžik jsem si vzpomněl, co říkal Swamiji. But also, that is the rare place of like samadhi of Mahaprabhuji. Že je to velmi vzácné místo, že tohle se stane na velmi vzácném místě, jako třeba Mahaprabhujiho samádhi. Mostly is different. And you also feel not nice smell, but not so nice. Dost často je to naopak, že cítíte spíše zápach. Sometimes it is not enough to make jalaneti, remain that smell. Někdy to je dostatek na to, aby jste udělali jalanety. But what to do in such situation? Co si počít v takové situaci? In that situation is always good to practice tratak. V takové situaci je vždy dobré cvičit rátak. We will not practice tratak here. Nebudeme ho cvičit tady, Because floor in the ashram will be destroyed. že bychom zničili tady ten koberec, Practice at home tratak. ale cvičte si ho doma. And it is very important to, in the same time, parallel, practice for the Muladhara chakra and also practice for Agya chakra. A zároveň ve stejnou dobu je velmi důležité, abyste cvičili na Ajna čakru. Why? You know that my question is why. A ptám se proč. Because from Muladhara comes something what is hidden in the unconscious. Takže je důležité při tom trátaku, abyste cvičili zároveň na Ajna a Muladhara čakru, protože u té Muladháry víme, že vystává něco z toho nevědomí. And that what comes from the unconscious, often we don't know because it is not easy to deal with something what is unconscious.
A není to snadné, to, co vzejde z toho nevědomí, není snadné se s tím nějak potýkat. It is not dreams, it is not thoughts formulated with the words. Nejsou to sny, nejsou to ani myšlenky formulované do slov. And to understand this, we need Agya Chakra. Abychom tomu porozuměli, co vzejde z toho nevědomí, tak potřebujeme tu Ajna čakru. That conscience, that pure knowledge. To vědomí, to čistou znalost. Once one lady came to me. Jednou za mě přišla jedna paní. And she started to talk how she feel bad, depression, fears, etc. A začala se svěřovat, jak se cítí špatně, že má deprese a různé strachy. And we little start to talk. A trochu jsme se začali bavit. And finally, she told that she is now practicing Kegel exercise. A ona se potom svěřila, že praktikuje Kegelové věžby, Kegel exercise. Kegelovy cvičení, nevím. Exercise with the pelvic floor. A Kegelovy cvičení, což jsou nějaká cvičení, kde cvičíme z oblastí pánevního dna. I think that here is somebody who knows maybe more about Kegel. Myslím si, že tady někoho máme, kdo ví více o těchto cvičeních. I saw that she entered. And when you practice that exercise, A když je cvičíte, that is also for guys and for women. jsou to cvičení jak pro muže, tak pro ženy. It is mostly contracting and relaxing the ear area of that like Ashwini mudra and Mulbandha and Vajroli mudra. Takže je to vlastně stahování vlastně svalů a konečníků jako při Ashwini mudře, Contracting these muscles. kdy ten sval stahujeme. And she was practiced that thousands and thousands times. A ona to per day. cvičila tisíckrát denně. Really something even more than what is normally. Mnohem více, než co se udává, doporučuje. And through that she stimulated, of course, more Muladhara chakra. A samozřejmě tím si stimulovala tu Muladháru. And what is the cure? What is the solution for that? A jaké je na tohle řešení? Solution for that is the concentration on the Agya chakra. Je to soustředění se na Ajna čakru. And because of that, every time when we are practicing some kriya for Muladhara chakra, A proto kdykoliv cvičíme nějaké kriye na Muladháru, we finish with the concentration of the Agya chakra. dokončíme to na koncentraci na Ajna čakru. And everything will be in the balance. A potom díky tomu bude vše v rovnováze. And if you feel that extra smell, A pokud cítíte ten určitý zápach, practice tratak. cvičte trátak. And because of that, all the time we will say that is the some connection between Muladhara and Agya. Je určité spojení mezi Muladhárou a Ajna čakrou. What means that is the unconscious, but we need Agya chakra, which is the control To znamená, center, and that is that third eye of the Shiva. Muladhára je to nevědomí a k tomu potřebujeme to třetí oko toho Šivy, tu Ajna čakru. And Shiva is not some deity
which is sitting somewhere, Shiva není žádné božstvo, které někde sedí, but Shiva is the conscience. ale je to vědomí. And when we talk about Shiva and the Shakti, that is all this visible universe. A když se bavíme o Šivovi a Šakti, tak je to celý ten vesmír. Because Shiva is the conscience and Shakti is this material world. Protože Šiva That energy. je to vědomí a Šakti je ten materiální svět. And look always on that way. A dívejte se na to vždy tímto způsobem. Also, it's one picture, but I usually explain. That is the picture when Kali is dancing on the Shiva. Je taky takový jeden obraz, na kterém Kali tančí na Šivovi. What is meaning this? Jaký je symbolický význam tohoto? Kali is more connected with the Muladhara chakra. Kali je spojená s Muladhárou. And they said once when Kali was defeated one great demon, A říká se, že když Kali porazila jednoho démona velkého, she was so happy byla tak šťastná, that she started to dance. že začala tancovat. But that joy, that dance was above control. That dance was so mighty. That dance was able to destroy whole universe. Ale ten její tanec se zcela vymknul kontrole, byl natolik mocný a působivý, že zničil celý vesmír. And conscience jumped down under instead of the earth. A to vědomí, božské vědomí, se stoupilo dolů, to balance that dance. aby uvedlo ten tanec do rovnováhy. And that is Shiva, To je Shiva, conscience, vědomí, and Shakti in the form where is in the Muladhara like a Kali. a Shakti v podobě sídlící Muladháře, v podobě té Kály. And that we also need to understand. Tomu také je třeba, abychom rozuměli. When we practice, we are not practicing only one, but we are practicing in the same time Muladhara and Agya Chakra. Takže když cvičíme, necvičíme pouze s Muladhárou, ale také zároveň s Ajna čakrou. And now is 9 o'clock. Teď už je 9 hodin. 1.5 hour talk. 1,5 hodiny jsem mluvil. Swamiji said, in previous time, if you remember, Swamiji was talking 1.5 hour, even more. Pokud si pamatuje, Swamiji mluvíval na satsangích 1,5 hodiny i déle. But after that, he put on the 45 minutes. A potom jsme to změnili na 45 minut. Not because he avoid talk, Nebylo to z toho důvodu, že by nechtěl tak dlouho mluvit, but because our concentration and our ability to understand was going down. ale protože naše schopnost se soustředit a porozumět tomu potom už klesala. But with you is not like this. Ale s vámi to tak není. Yes? You are practicing. Vy cvičíte, You are really practicing yoga. vy opravdu cvičíte jogu, You want to do something chcete něco pro vás udělat and you have awareness. a máte to vědomí, tu It is vtělost. visible. A je to viditelné, je to zřejmé. And I just, because yesterday I was not so well,
with this virus. Yesterday virus was dancing in me. A včera mi nebylo úplně dobře, protože ta viróza ve mně opravdu tancovala. And because of that today virus is, I throw him away. A díky tomu tanci už dneska virus je pryč, já jsem ho vyhodil. And I start to dance 1.5 hour. A já jsem začal tancovat po hodinu a But půl. now we will slowly finish. Ale pomalu skončíme. We will have a prayer. After prayer, few bhajans. Budeme mít and modlitbu, pak pár bačanů we will go to practice Yoga Nidra. a budeme pak cvičit yoga nidru. Okay? Yes. But before prayer, one bhajan, yes? Před modlitbou ale bychom mohli mít ještě jeden bačan. Diptani Bhagwan ki jai. Sisi Vishwamundasha Parama Swami Maheshwanji Gurudev ki jai. Chita chita bachiva gyani avasara chaviri Guru samajaviri. Chita chita bachiva gyani avasara chaviri Guru samajaviri. Dana dolatora malaka jana sabai hiri javiri. Dana dolatora malaka jana sabai hiri javiri. Anta samai chiva jaya kilni satna hiya haviri Guru samajaviri. Anta samai chiva jaya kilni satna hiya haviri Guru samajaviri. Chita chita bachiva gyani avasara chaviri Guru samajaviri. Chita chita bachiva gyani avasara chaviri Guru samajaviri. Mata pita ora kotamba kabilo idonna la chaviri. Mata pita ora kotamba kabilo idonna la chaviri. Yamakimara pareserà par cola choraviri Guru samajaviri. Yamakimara pareserà par cola choraviri Guru samajaviri. Chita chita bachiva gyani avasara chaviri Guru samajaviri. Chita chita bachiva gyani avasara chaviri Guru samajaviri. Satguru sharana gaya binamorak kumbhava para lagaviri. Satguru sharana gaya binamorak kumbhava para lagaviri. Gara kripa bina jaya jarasi gota kaviri Guru samajaviri. Gara kripa bina jaya jarasi gota kaviri Guru samajaviri. Chita chita bachiva gyani avasara chaviri Guru samajaviri. Chita chita bachiva gyani avasara chaviri Guru samajaviri.
viri Manusha chalna mahamola kapayo Mora karatana gamaviri Manusha chalna mahamola kapayo Mora karatana gamaviri Gaya bhakta hafina pyari pir pichata viri Gora sammaja viri Gaya bhakta hafina pyari pir pichata viri Gora sammaja viri Cheda cheda bachiva gyani avasara chaviri Gora samajaviri Cheta cheta bachiva gyani Chaviri Gora samajaviri Sipucha bhagavala thipa narayana sota sajagaviri Sipucha bhagavala thipa narayana sota sajagaviri Kai malavala jiva jala se sava sukha paviri Gora samajaviri Kai malavala jiva jala se sava sukha paviri Gora samajaviri Cheta cheta vachiva gyani avasara chaviri Gora samajaviri Cheta cheta vachiva gyani avasara chaviri Gora samajaviri Sri Ptariyam Bhagavan ki jai Sri Sri Vishanandasha Parama Swami Maheshwara Gurudeva ki jai And now we will have prayer, and of course you will sing and play. Yes? Yes. I think everyone probably knows that there was a group of Czechoslovaks in Himalaya recently. They visited Alak Puriji's and Dev Puriji's cave. And Vidya brought us prasad from Badrinath. A tento prašát máme tady a každý dostane kuličku. So we will have it tonight. Everyone will get one piece of this prasad. Now we will start with the prayer. Sri Deepnam Bhagavana ki jai, Sri Deveshwari Mahadeva ki jai, Dayam Samyat Paramhansi Swami Madhavananda Ji Bhagavana ki jai, Vishwa Guru Mahamandaleshwari Paramhansi Swami Maheshwaranand Puri Ji Gurudeva ki jai, Sat Sanatan Dharma ki jai, Akti Ananda ki jai, Rishi Muni Mahatma ki jai, Sri Alak Puri Ji Bhagavana ki jai. Om Jaya Guru Devani Ranjana Dinana Hitakai Swami Dinana Hitakai Jaya Jaya Chalapada Murata Jaya Jaya Chalapada Murata Bhava Bandhana Hari Hari Om Jaya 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 Guru Devi Devata Yabasaba Guru Murati Dari
Swami Guru Murati Dari Kaharaya Veda Purana Kaharaya Santa Sujana Guru Mahima Bhai Hari Om Jaya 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 Guru Devana Havana Tapa Bahubanti Kina Swami Bahubanti Kina Bina Guru Gyana na hove Bina Prabhu Gyana na hove Bataka Bataka Ena Hari Om Jaya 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 Guru Bhushaya Sansara Balave Baba Sagar Bhai O Swami Baba Sagar Bhai Sata Sangha Jaja Chalakar Sata Sangha Lakar Guru Palametyai Hari Om Jaya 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 Guru Nana Panta Chale Kali Yuga Me Rupa Visar Jave O Swami Rupa Visar Jave Sabako Guru Samajavata Sabako Prabhuji Samajavata Atama Batalave Hari Om Jaya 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 Guru Dana Mana Dana Yala Pana Kara Guru Seva Pau Swami Guru Seva Pau Ata Jora Yala Jikaru Ata Jora Bina Jika Charano Mesir Naum Hari Om Jaya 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 Guru Sri Deva Purisha Paripurana Ananda Darshave O Swami Ananda Darshave Sri Deepa Prabhu Shatana Manase Deepa Dayalu Nija Manase Guru Arati Gave Hari Om Jaya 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 Guru Siri Padayale Kripale Maha Prabhu Aprakola Chekamari Siri Padayale Kripale Maha Shivaya Aprakola Chekamari Dinanata Yanata Kenata Prabhuji Parabrahmayavatari Dinanata Yanata Kenata Prabhuji Parabrahmayavatari Siridi Padayale Kripale Maha Aprakola Jehamari Vyapaka Vishvachara Hari Chetana Jyote Tumari Prabhu Vyapaka Vishvachara Charame Hari Chetana Jyote Tumari Prabhu Nirguna Se Surguna Vanda Aya Bhaktana Ke Hitakari Siridi Padayale Kripale Maha Prabhu Aprakola Jehamari Abhinarana Me Aye Pare Hamadur Balada Sadukyari Prabhu Aapki Sharana Me Aye Pare Hamadur Balada Sadukyari Prabhu Najara Niharo Pare Yutaro Abakabira Davichari Siridi Padayale Kripale Maha Prabhu Aprakola Jehamari Apina Kone Hamare Na Atta Hai Jinako Jaye Pukari
प्रभु आप बिना कौन हमारे नाता है, जिनको जाय पुकारिए प्रभु जाय को जाना पमी आपको नित्य चेतना निराकारी है। श्री पदयाल कृपाल महा प्रभु आप कोलाज हमारी है। पापियाने को आगे उबाया अब के मेरी बारी है, प्रभु पापियाने को आगे उबाया अब के मेरी बारी है, प्रभु मुझे पाला मेरे करो मेरे दाता, मांगता भी कभी जारी है। श्री पदयाल कृपाल महा प्रभु आप कोलाज हमारी है। श्री पूजा दी पदयाल दया करो आपका नाम सुखकारी, प्रभु दयाल दया करो आपका नाम सुखकारी, प्रभु कहे माधवानंद जी आपके चरण कमल बलिहारी, प्रभु कहे माधवानंद जी आपके चरण कमल बलिहारी, पदयाल कृपाल महा प्रभु आप कोलाज हमारी है। ओम नमस्ते श्री गुरुदेव पुरुष दयालम निजानंदयानंदमया केवलम शरीरम मयकंदम हरि रूपाभ्यासे आतीता मनादि निराकार बसे आगम जोनि अपरलिप्तम स्वरूपम शुशुदम सदा योगी जतम नमो सर्वव्यापी गुणातीत देवा प्रभुदीपादिभ्यो सदा चरण सेवा विघ्नहरण मंगलकरण दयन परस बरपान पार्वती नंदन नमो श्रीदीप शरदर्द्यान जय जय देव दयाल शिवा करुणं सुमंगलमूर श्रीदीप ज्ञान वैराग्य मता सदा रहो अनुकूल वंदो चरण गुरुदेव के श्रीदेव पुरुष सुखदाय योग युगति जय स्मृति प्रभु जानी बालोय तिमिर गए उदित रवि बर ज्ञान उजियाल श्रीदीप प्रभु शव विनति सुन ज्योति न दयाल नमो नमो गुरुदेव जी कोटि कोटि प्रणाम पलक पलक प्रभु विनति सुख सागरनी जनम नाम लिया सब उबरे आनंद होता आप सतगुरु में शिष्य हूँ माँ प्राणदाय परमहंस गुरुदेव जी तीन लोक के देव सुर नर मुनि सब संत जना नित्यों का करता से सतगुरु संप्रदान ही सब जग मंगलहार किया राजा किया बादशाह सभी का है द्वार राम कृष्ण से कौन बड़े उसने भी गुरु की तीन लोक के नाथ है सतगुरु के आदीन सतगुरु पूर्ण ब्रह्म है जो वे सुर नरवाद नुग्न निज जाने नहीं युग युग गेलितात ये तब विश्व की बेलली गुरु अमृत की कान शीश दिए सतगुरु मिले तो भी सस्ता जान
Guru Murati Mukta Chandrama Sevakane Nachakor Ashtapahar Nirakatarahu Guru Charana Kamala Kiyor Om Guru Brahma Guru Vishnu Guru Devo Maheshwara Guru Sakshat Parabrahma Tasme Sri Guruve Namaha Dhyala Mulang Guru Murati Puja Mulang Guru Padam Mantra Mulang Guru Vakya Moksha Mulang Guru Kripa Om Dip Jyoti Parabrahma Dipam Sarve Mohanam Dipam Sajate Sarvam Sandhyam Dipam Sarv Satyam Om Namo Prabhudipam Nyasi Api Brahma Api Vishnu Apho Kailash Kevasi Apo Narade Apo Sharade Apo Se Sukrasi Apo Dhyani Apo Gyani Apo Yog Prakashi Apo Dev Sab Devi Apo Surk Prakashi Apo Brahma Nirvani Apo Charu Kevasi Apo Vedoke Gyata Apo Bhaktor Vasi Apo Satananke Data Apo Nitsvarupake Gyatam Om Namo Prabhuti Pranama Brahmananda Nurvasi Sridipna Bhagavana Ki Jai, Sridevi Swami Mahadeva Ki Jai, Dharam Samrat Paramhansi Swami Madhavananda Ji Bhagavana Ki Jai, Vishwa Guru Mahamandaleshwari Paramhansi Swami Maheshwaranand Puri Guru Deva Ki Jai, Satsanatan Dharma Ki Jai, Akti Ananda Ki Jai, Rishimuni Mahatma Ki Jai, Sri Alak Puri Bhagavana Ki Jai. Some bhajans, yes? But before that, we have one birthday. Ale předtím, než si dáme bhajan, tak tady máme ještě jedny. Janakanand Jana from Prague has birthday today. Ještě jedny narozeniny. Janakananda z Prahy má dnes narozeniny. Happy birthday to you, where you are. Ah, you okay, okay. I will come to you. Přijdu za tebou. Happy birthday and no. How much you want? 100 more? It's the thing. 100 more. Šťastné narozeniny. Happy birthday and lot of health and everything best from all of us. Hodně zdraví a dalších 100 let. Somebody else have a birthday today? Má někdo jiný dnes narozeniny?
Nothing. Nikdo? We have a lot of chocolate here. Máme tady hodně čokolády. Prashad, please. Tak prašát, prosím. Thank you. For you, this is for your coughing. Oh, thank you. For Anandi. Thank you very much. There is Immediately I will tell this. Thank you. Siddhiptani Bhagwan ki jai. Sisi Vishwamandashwa Paraman Swami Maheshwan Gurudeva ki jai. Aaj sakhi mere anandaya para. Aaj sakhi mere anandaya para. Satgorai Nitjagaradvara Gyani Garai Nitjagaradvara Jasaki mere anandaya para Ajasaki mere anandaya para Darashanatiya sarva papanashaya Darashanadiya sarva papanashaya Ajachalamai sapala hamara Ajachalamai sapala hamara Ajasaki mere anandaya para Ajasaki mere anandaya para Satsaguru ayi nitjagaradvara Sakhi mere anandaya para Sakhi mere anandaya para Yes, this one. How to say? Ochi hasana gorathiva viraji Ochi hasana gorathiva viraji Allah pala nirako prabhuji dedara Pala pala nirako prabhuji dedara Ajasaki mere anandaya para Ajasaki mere anandaya para Satagarai nitjagaradvara Khyani garai nitjagaradvara Ajasaki mere anandaya para Ajasaki mere anandaya para Karo arati siva puja Karo arati siva puja Charana mritani jalama swadhara Charana mritani jalama swadhara Ajasaki mere anandaya para Ajasaki mere anandaya para Satagarai nitjagaradvara Khyali garai nitjagaradvara Ajasaki mere anandaya para Ajasaki mere anandaya para Sakhi mere anandaya para Satagarai nitjagaradvara Gyani garai nitjagaradvara Jasaki mere anandaya para Jasaki mere anandaya para Manna dana gorativa paravaro Dana manna dana gorativa paravaro Satya gora miri pranadara Kyani gora miri pranadara Jasaki
Garai Nitagara Dvara Aja Sakhi mere Anandaya Para Aja Sakhi mere Anandaya Para Siri Pucha Saya Bati Panarayan Siri Pucha Saya Bati Panarayan Para Brahma Rishabhaya Vatara Para Brahma Rishabhaya Vatara Aja Sakhi mere Anandaya Para Aja Sakhi mere Anandaya Para Satagarai Nitagara Dvara Gyani Garai Nitagara Dvara Aja Sakhi mere Anandaya Para Aja Sakhi mere Anandaya Para Siri Puja Saya Bati Panarayan Siri Puja Saya Bati Panarayan Para Brahma Rishabhaya Vatara Para Brahma Rishabhaya Vatara Aja Sakhi mere Anandaya Para Aja Sakhi mere Anandaya Para Satagarai Nitagara Dvara Kyani Garai Nitagara Dvara Aja Sakhi mere Anandaya Para Aja Sakhi mere Anandaya Para Varanchikaye Prabhu Balaye Srimada Varanchikaye Prabhu Balaye Aja Hamare Jaya Jaya Kara Aja Hamare Jaya Jaya Kara Aja Sakhi mere Anandaya Para Aja Sakhi mere Anandaya Para Satagarai Nitagara Dvara Kyani Garai Nitagara Dvara Aja Sakhi mere Anandaya Para Aja Sakhi mere Anandaya Para Niptaniyam Bhagavan Ki Jai Sri Vishwagandasha Parama Swami Mahashanji Gurudeva Ki Jai. And we have one birthday more of one very, very, very important person. A máme tady ještě jedny takové narozeniny, jedné velmi, velmi důležité osoby. That is Jakob. A je Yes. to Jakub. Yeah. Kuba. Jai Prakash. He's very important person A je in ashram. velmi důležitou osobou v ashramu. You see, when you are cooking, Náš everybody wants to be good with you. Happy birthday. Hey. Hey. You know, from Orwell, yes, Orwell, Animal Farm. Everybody is same, but somebody is more the same than others. Víte, znáte to, jak napsal Orwell ve Zvířecí farmě, že všichni jsme si rovni, ale někteří jsou si rovnější než ty druzí. If you are in the kitchen, you are... Takže když vy jste v kuchyni jako Kuba, tak... That is our topic, Muladhara. To je v podstatě taky naše téma, ta Muladhára, kuchyně. Yes, bhajans, yes.
Okay, so yesterday we tried this new bhajan and somebody was telling me that we should practice every day. So Včera jsme si zkusili ten nový bhajan a někdo mi říkal, že bychom to měli cvičit každý den. and since more people are here today, so let's sing it once more. A protože dneska je nás tady více, tak zaspívejme si to ještě jednou. Good? Sridip Narayan Bhagwan ki jai. हमारे साथ श्री विश्व गुरु जी तो किस बात की चिंता हमारे साथ श्री विश्व गुरु जी तो किस बात की चिंता शरण में रख दिया जब माता तो किस बात की चिंता शरण में रख दिया जब माता तो किस बात की चिंता किया करते हो तुम दिन रात क्यों बिना बात की चिंता किया करते हो तुम दिन रात क्यों बिना बात की चिंता तेरे स्वामी को रहती है तेरी बर्बाद की चिंता तेरे स्वामी को रहती है तेरी हर बात की चिंता हमारे साथ श्री विश्व गुरु जी तो इस बात की चिंता हमारे साथ श्री विश्व गुरु जी तो इस बात की चिंता न खाने की न पीने की न मरने की न जीने की न खाने की न पीने की न मरने की न जीने की रहे हर श्वास में गुरु नाम के मधुर जाप की चिंता रहे हर श्वास में गुरु नाम के मधुर जाप की चिंता हमारे साथ श्री विश्व गुरु जी तो किस बात की चिंता हमारे साथ श्री विश्व गुरु जी तो किस बात की चिंता जिसे आपने कर किया महान वो हो गया निर्मल इंसान जिसे आपने कर किया महान वो हो गया निर्मल इंसान उसी के शरण बसे अब साथ तो इस बात की चिंता उसी के शरण बसे अब साथ तो इस बात की चिंता हमारे साथ श्री विश्व गुरु जी तो इस बात की चिंता हमारे साथ श्री विश्व गुरु जी तो इस बात की चिंता जिसने जाग में पालाया प्रेम हर द्वार दिया उसने जिसने जाग में पालाया प्रेम हर द्वार दिया उसने जहाँ हर सांस बनती जपावो जादन है अयोध्या जहाँ हर सांस बनती जपावो जादन है अयोध्या जादन दर पे जो हो साता तो इस बात की चिंता जादन दर पे जो हो साता तो किस बात की चिंता हमारे साथ श्री विश्व गुरु जी तो किस बात की चिंता हमारे साथ श्री विश्व गुरु जी तो किस बात की चिंता जिस पर
पर गुरु की कृपा बारसी जीवन की नाद्यम तारसी जिस पर गुरु की कृपा बारसी जीवन की नाद्यम तारसी Abbas Guru Charanam Kahatato Kisabata Ki Chinta Abbas Guru Charanam Kahatato Kisabata Ki Chinta Amare Sata Sri Vishwa Guru Jito Kisabata Ki Chinta Amare Sata Sri Vishwa Guru Jito Kisabata Ki Chinta Amare Sata Sri Vishwa Guru Jito Kisabata Ki Chinta Amare Sata Sri Vishwa Guru Jito Kisabata Ki Chinta Ham Guru Charanam mein rakh de mat na dara hai ab jeevan paat jadan hamara hai ayodhya Shri Vishwa Guru Ji hamare naam Bole Shri Deep Narayan Bhagwan ki Vishwa Guru Ji Mahamandavaishwar Paramansi Swami Maheshwarananda Ji Guru Deva ki Shri Swami Avatar Puri Ji Maharaj ki Jai Deep Narim Bhagwan ki jai. Sri Vishwagunda Shaparama Swami Maheshwarananda Guru Deva ki jai. Sono Sakhi Satta Guru Karaya Kali Kali Harashavatahi. Sono Sakhi Satta Guru Karaya Kali Kali Harashavatahi. Kali Kali Harashavatahi. Kali Kali Arajavatahi Kali Kali Arajavatahi Kali Kali Arajavatahi Kali Kali Arajavatahi Sono Sakhi Satta Guru Garaya Kali Kali Arajavatahi Sala Sakhi Satta Guru Garaya Kali Kali Arasavatai Danya Danya Kola Kama Dama Ja Satta Guru Vatahi Danya Danya Kola Kama Dama Unnaki Mahima Kya Gao Kira Ranga Vanachavatai Unnaki Mahima Kya Gao Kira Ranga Vanachavatai Sala Sakhi Satta Guru Garaya Kali Kali Arasavatai Sala Sakhi Satta Guru Garaya Kali Kali Arasavatai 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 Sala Sakhi Satta Guru Garaya Kali Kali Arasavatai Sala Sakhi Satta Guru Garaya Kali Kali Arasavatai Bodha Vikyana Sonaya Chavalami Jiva Bhava Paladavatahi Bodha Vikyana Sunaya Shravaname
Jiva bhala palatavatahe, Jiva bhala palatavatahe. Parasa vachala kanchala kiya jala mein loha bhava mitachavatahe. Parasa vachala kanchala kiya jala mein loha bhava mitachavatahe. Tano saki satta gara garaya, kali kali harshavatahe. Tano saki satta gara garaya, kali kali harshavatahe. Kali kali harshavatahe, mare kali kali harshavatahe. Kali kali harshavatahe. Kali kali harshavatahe, Kali kali harshavatahe. Sana saki satta gara garaya, Kali kali harshavatahe. Sana saki satta gara garaya, Kali kali harshavatahe. Jisi kari malili chandala sangha, Jisi karira mili chandala sangha, Malia gara ho javatahe, Malia gara ho javatahe. Ora nira mili koi gangami bhagirati ho javatahe. Ora nira mili koi gangami bhagirati ho javatahe. Tala saki satta guru garaya, kali kali harshavatahe. Tala saki satta guru garaya, kali kali harshavatahe. Kali kali harshavatahe, mare kali kali harshavatahe. Kali kali harshavatahe. Kali kali harshavatahe, Kali kali harshavatahe. Sana saki satta gara garaya, Kali kali harshavatahe. Sana saki satta gara garaya, Kali kali harshavatahe. No tatvalinga vasala jati, khala nikatanaya vatahe. No tatvalinga vasala jati, khala nikatanaya vatahe. Khala nikatanaya vatahe. Siddhipa Swami mere gharai, Blala lanchi balicha vatahe. Siddhipa Swami mere gharai, Blala lanchi balicha vatahe. Sana saki satta gara garaya, Kali kali harshavatahe. Sana saki satta gara garaya, Kali kali harshavatahe. Kali kali harshavatahe, mare kali kali harshavatahe. Kali kali harshavatahe. Kali kali harshavatahe, Kali kali harshavatahe. Sana saki satta gara garaya, Kali kali harshavatahe. Sana saki satta gara garaya, Kali kali harshavatahe. Siddhiptanayam Bhagavan ki jai. Sri Vishakundasha Paraman Swami Mahashwanji Gurudeva ki jai. And good night. Dobrou noc. Nice sleep. Dobře se Nice vyspěte. practice Yoga Nidra. And see you tomorrow 6:30.
Dobře si zazvište tu yoga nidru a uvidíme se ráno v 6:30. Hari Om, good night.